Jedeme! Klapka, kamera, akce, bez scénáře, zdarec lidí, Mike Godwin je tady a další reakční video je pátek, takže myšlenky si zase necháme na sobotu, ten hlavní velký vlog týdne. Dostal jsem od Jána odkaz na Messenger pri pozry sa slovenský parádný podcast, nože Luživčák Matej Farky Farkalin. Pojďme se na to podívat, dámy a pánové. Experti. Dobře, beru zkušenosti ze školství. Masaker problém, bo děcka si to dávají Cez hodinu, když nevíš, jako učitel, že jak to vyzerá a co to robí, tak máš pocit, že to čo... <laughs> <Co> To je <laughs> Je úplně normálně dobrý. Hlas žalud hadrá, jasně, mrkev, žalud, kombinace, hybrid jak noha, beru, tamhle pan učitel měl nějaký připomínky poštářkům, to je fakt průsor ve škole. Na to se, na to se prostě vždycky vykašlete. Nikotin nepotřebujete, neperte ho do sebe, netvařte se a nechovejte se jak úplní magoři. Ale pojďme na to, pojďme na to, teď přijde to hlavní. Zovečku, mm -hmm. ale hey, no. to je... Čiže ten tábak je aktuálně asi velmi populární, bych jsem povedal. A, a elektrické, teraz Elfbar, tak se volá jedna to, mm -hmm. ta, co vydávají už úplně všade. Mě to nemůžeš To vážně s tím přízvukem, že elektricky, elektrický, čo si sedíš tam za A jak hova dobrec, ale tak to je úplně v pohodě, to je prostě tvoje věc, je to tvůj podcast, dobrý, seď tam, já se taky asi možná vymáznu úplně na lopatu tady a budu, budu. Jakože je to dobré, dobré, si spravím pohodlí, jako, je? to elektrické, tak pojďme, pojďme na elektrické. To je disposable jednorázové prostě. On nemluví jenom jak styl, no. ale on tak i vypadá, takže jako disposible elektronyše cigareten, pojďme na to seriózně, já, tch, já se na to nemůžu dívat, jo. Co to je za ferdu, kde ho vole vindali? Vy, co to je? Co to je, vole? Prekrásné náplně, prekrásné obalčeky. Fakt jako, že no, to je, ten design a všechno toto, to mají krásné, to jsou komiksové edice, Star Wars edice, ty vole, šmolko. Co to tam máte na tom Slovensku, ty vole, za speciální elektronické cigarety, já jsem taky, že ještě neviděl Star Wars, nebo šmolkovou, nebo komiksovou edici. Ne, fakt jako neviděl. fakt nevěděl, možná, možná se pletu, pošlete mi prosím vás fotka. Já si ksicht nemůžu dívat, ne ty, prstě, to musí dát takhle abych dokázal, <rý> Vidíme na to žlutý tričko, ty ta to je strašná sada. Ale jakože fakt jsem, fakt jsem takovýhle edice neviděl, ale dobrý, dobrý, může být, jako možná někde k tomu dávají nálepky nějaký nebo prostě něco a brzy prostě se to úplně vybaflej. ...edici je do píče, reálně, jakože ty, jako 5 ročné decko, nemáš co na tom kokot nechcet, Mm -hmm. Chutí to jako uh, strawberry banana punch, ty vole, doslova tam, že to je najpríjemnejší dym, co si vieš představit. Vyzerá to... Jako, ne, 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 nesouhlasím, dobrý. Ehm, um, to okay. fucking cool, je to celé z plastu, dobře se to drží jak fidget, tam není aspekt, ktorý by na tom... Nebyl dobrý pro děti, okrem toho, že ti to urobí popcornové plůce, možno. Mm. Popukají ti kapiláry v noci, budeš mít popcornové plůce. Hey, to je ale strašně špatně, jo? Borec, mimo toho, že je totální lojza možná na tom založil celý image svého kanálu, jako prostě je tady venza, vylepene, jak jako rošlá plážába s hlasem tyho kastráta, který by mohl zpívat v kostele, akorát to úplně nevyšlo, protože ani ta tónina tam nesedí, prostě nesedí vůbec nic, je tak poskládané z dílu, dílů, tak popcornové pluca, jako popcornové plíce. Popcornové plíce vznikají z diacetylu, vznikaly, diacetyl v Evropské unii zakázaný, ty bambusy a jako <laughs> se nedá brat, seriózně, když na něho koukáš, to se prostě nedá, co to je? to je nějaká parodie, ty na večerníček, nebo <laughs> to se nedá, ty. Ta volá oficiálně ten syndrom. Jo. Popcorn lung. A prvýkrát se to stalo v Amerike s THC kartridžou. Keď si decka robili na kolene vlastně. Vlastné... Och jo, tak takhle to vypadá, dámy a pánové, když prostě matláte páty přes devátý. Někde jsem něco slyšel, jako někde jsem něco zaslel a udělám si z toho komplet svoji teorii. Tyhle ty dedukce já u lidí absolutně nesnáším. Jo? Takhle se v normálním klasickém životě lidi snaží vydedukovat, co se vlastně děje. Jo? A moc to nevychází, moc to nefunguje. Jako, uh, ve vztazích to je často problém uh, ten, že třeba vám někdo řekne, ty se se mnou nebavíš proto, proto, proto. Snaží se to vydedukovat, nebo prostě co se... Jo? a tady je to úplně to samé. Tady je to úplně stejný syndrom. Takže popcornový plíce, Uh, smotá dohromady s evaly, který bylo z THC. Popkornové plíce jsou způsobeny diacetylem. Popkornové plíce se jmenují popkornové plíce, protože uh, touto nemocí trpěli dělníci v továrnách na popcorn. Jo? Se to v Americe chrlilo ve velkým, tak e, s tím diacetylem na plicích měli problém, způsoboval fakt jako průser. Co se týká THC v Americe a těchto těch kartridží, bylo to evali, kdy borci vapovali e, derivát vitaminu E na olejové bázi, který tak, tu olejovou bázi používali k ředění THC. A e, docházelo k rozpadu plicních buněk. Jo, totálně prostě ty plice se rozsypaly na hadry, takže bude tady mleté koše, mele, koše a vopálky dohromady, jabka a hrušky, jo, úplně, úplně prostě nesmysl. Totálně nesmysl, totálně. Celý zmatlaný, pátý přes devátý. THC cartridge a potom normálně prostě na to zdochly ty děcka. O tom písali přesně naše babi článok, ty popcornové pluce, no to je masakr. Jo. Čiže... popkornové pluce jsou masaker ale uvědomte si jednu věc strašně důležitou než budeme tady poslouchat uh, pana Hurvinka a pana učitele že uh, není zdokumentovaný případ popcornových plic z vapingu protože diacetylu byť se používal, když se používal když se používal v elektronských cigaretách tak diacetylu bylo pořád méně v elektronské cigaretě než v klasické pyrocigaretě a není zdokumentovaný asi případ popcornových plic z klasické cigarety. Ani, jo? Rakovina a tak dále. Ano, rozedma plic, ano, uh, ale ne popcornové plice. Jsou tak vychytávky zase raz něco nové a... No. na druhou stranu je to Jestli? taky halus, víš. Dostává na piču gapku. Dost je šoku si pamätám, <svíc> Não, Na to, <svíc> že jsi pír, tak teda kamerát. No a na, <svíc> na já pravou, pír. Či, či, či po této dlacích budeš združený, <svíc> <svíc> <High Priest> <svíc> Hej, oni jsou úplně jako, já nevím třeba, jestli si dali něco pod víčko, nebo něco pod jazyk, nebo jestli prostě si <svíc> dali něco před natáčením, ale toto, toto je level ty vole, hej. Ten Borec s tímhle tím hlasem je fakt jako hustej. Ale to se nedá brát seriózně, to je prostě hrozný nesmysl, toto to celý, jo. Typci plácají, kolik tam mají, kolik tam mají pro boha views. 17 000 zlidnutí, aspoň, že to prostě malý impact, jako dobrý, 42 000 odběratelů, luživčák. Čipku, zajdi si na foniatry, tam ti s tím poraděj. S ksichtem nevím kam, možná plastická operace. A s mozkem, kde nic není ani smrt nebere. To je strašně jednoduchý. Jo. Já nemám nic proti někdo sdílení informací, ale takovejhle způsob, kdy nakidáš tři vrstvy informací přes sebe, z každé té informace víš fakticky úplný hovno a slepiš to a uděláš z toho prostě hromádku hoven, to se prostě nedá. To je hrozně špatně, jo, to je fajn, jako <laughs> Našel jsem tričko. Naše také to červené tričko. Hej, to je jako normální u vás na Slovensku, že všichni mluvíte fistulkou, nebo tam jako dejchat, máte tam víc helia ve vzduchu, nebo co to je toto? tu mladí ľudia a žijú oh, černým vyšité a někde jsem ho minule našel, sa tak zavadať, že ah, ja to som 100 rokov nevidel, lebo som niekde založil, jak si mi ho dal. Vidíš, som si ho mohl aj zobrať, Krista, ani mi to nenapadlo, že to vlastne dneska budeš ty. Ale niebo, že čo sa týka toho žuvacieho tabaku, tak já si pamätám, že Radan, aby sme no. už keď už... Ne, dobrý, zase řešej žuvací tabak, takže hele, uh, pojďme se na to vykašľať, tohle nemá cenu, tohle je zlý, tyjo, tohle je zlý to je, ten borec si nezaslouží ani těch 42 tisíc odběratelů, ani těch 17 tisíc views. A to mě docela jako v, aktuálně trigruje, protože já někde poskytuju nějaký jako relevantní content, který mám podložený výzkumem, dohledáváním, konverzací s lékaři a podobně, nebo konverzace má s lékaři a podobně a mám prostě polovinu views, jo, že ve finále si uh, myslím, že když se na to podíváme jako z obecné roviny, tak stačí se chovat jak úplný pil. jo, stačí prostě nahodit kvaliční imi kvalitní image úplnýho retarda, jsi za vodou, vole, máš views, nahodíš, vole, relevantní informace a můžeš se jít bodnout, jo, kým se s váma loučím, hle, pro speciálně vás poprosím, sdílet, odebírat, lajkovat, komentovat, cokoliv vás napadne, cokoliv, cokoliv eh, by vám mohlo přijít relevantní, dejte mě prosím vás o tom vědět. Já se s váma loučím, přeju vám krásný víkend, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život, rozmazlujte se. Běžte do toho naplno, hlavně neko řekla cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau. Vence, <laughs> jak <píka> ty vole. <laughs> to je hrozný. <laughs>